Takže vás všechny zdravím, jmenuji Dalo a já vás vítám u nového videa z Minecraftu. No a dneska jsem tady společně s Noobem Xamzim. Čau, Noobe. Ahoj. No a dneska si to s Noobem rozdáme na UHC ránu, budeme hrát Noob versus Pro na UHC ránu, takže uvidíme, kdo je z nás tady horší. Tak jo, jdem na to. OK, takže jo, my už jsme tady s Noobem na UHC ránu, jsme tady ještě s nějakýma dvěma týpkama. Je to, určitě to všichni znáte, je to takový Battle Royale, akorát že v Minecraftu, že jo. Budeme si těžit vlastní suroviny a budeme se snažit získat co nejlepší loot, ať pak můžeme fightit a hrajeme vlastně týmy po čtyřech. Což znamená, že to bude trošku těžší, že tady nejsme jenom s Noobem, ale jsme tady s více hráči a proti nám je dalších třeba dohromady prostě 20, co 20, to je blbost, jak? Když je nás tady 60 lidí, tak 60 minus 4, 56 lidí, že je proti nám. Mhm. Jak já mám, mě už tam matikové znejde, jak je ta karanténa, to je fakt špatný, hej. To nešlo, aniž byla ve škole. Tak to už je víc smutný. Udělám si krumpáček a základy získat diamanty, zlato a jabka. Jabka jsou hodně podstatné v této hře, protože z těch si pak můžete udělat zlaté jabka a ze zlatých jablek pak se vlastně healujete, protože když vám tady vezme něco srdíčko, tak se vám to neobnoví, není tady vlastně regeneration, jedině prostě se zlatýma jabkama. Tak, koukám, že jsme se spawnuli na nějakých takových pláních a koukám, že tady nejsou žádné jeskyně, nebo já ji minimálně nevidím. A kopat pod sebe bych fakt nechtěl, jako pod sebe kopou jenom Noobové, tak samé jak furt kopou hlínu, že jo? Že Noobe, to ty máš nejradši. No, já to teďka dělám. Ježišmarja, no, mě už to ubralo, jakoby to, no, mě teďka se ubralo u srdíčka, jak jsem právě skočil. To se stalo. Já jsem tak špatný, kámo, já jsem takovej kretén, já jsem takovej totální kretén. Já jsem totiž spadl, víš, já mám 6 hápek. Respektive 3 srdíčka. Mhm. Ryb, co? Ale Noobe, kdybys našel zlato, řekni mi a já ho z radostí si to, já se z radostí vytěžím a z radostí ho použiju. Hele, budu tak trošku brage minovat. Ten tady nebude štěr, který by mi spadl na palici, vždycky tady hodím torčku, ať jde něco vidět. A uvidím, jak to dopadne, jako teďka ještě není PvPčko, tudíž nás nemůžou zabít ostatní hráči. Hele, já jsem našel zlato, nice, paráda, takhle. Tak, ne? No, tady u mě je zlato a já se tady zrovna těžím, no a udělám si zlaté jablíčka z něho, ale udělám si možná tak velký prd, protože mám jenom 3 zlata a na jedno zlaté jabko si je potřeba minimálně 4 zlata, klasické ingoty. Spadl štěr. Cože? Já nám spadl štěr, já jsem kopal pod sebe a potom jsem kopal chvíli přede mě a nám spadl štěr. No vidíš, jo, to je přesně to, o čem mluvím. Ale tak, já jsem našel další zlato, to znamená, že si hnedka jdu udělat zlaté jablíčka, ať se mohu vyhýlovat, protože tohle to bylo fakt hodně unlucky. Jak vidíte, takhle se kraftí zlaté jabka, já se teďka sním, nevím, že mi to přidá hungerbary, ale přidá mi to dokonce i srdíčka, mám regeneration na jednu sekundu ještě, to znamená, že mi to stihne obnovit 2 srdíčka, takže si to dám ještě jednou. A budu mít 14 hápek, neboli skoro všechny srdíčka, no ještě 3 srdíčka chybí, to se ještě dá, já si myslím, že najdu víc toho zlata, jabka, ty padají z každého stromu téměř, takže s tím jsem naštěstí v pohodě. O, já jsem našel diamanty, Ne, ne, nechoď, to jsou moje diamanty, Noobe. Ne, já se taky, já nekážu najít. Ale k čemu jsou tobě diamanty, ty stejně máš radši hlínu, ne, jako? Já vím, že mám hodně a právě, já už nemám dodávat. No, tak k čemu by ti byly diamanty, když už ty nemáš dodávat hlínu, jako? Pro tebe diamanty, pff, taková zbytečnost. Já jsem jenom chtěl vidět. Jo, však jo. Najdeš tam 20 reklam. Takže ne, jsem... ní. Jo, smrt. Jo, tobě. Jo, tobě a celé rodině, jo. Jo, celého tebe zabít, jo. Jo, jo. To nevystřihuji. Však já to tam nechám. Ne. Jo, jo. Jo. Další diamanty, nice, parada. Hej, snad těch diamantů najdu co nejvíc, teď se mi celkem daří s těma diamantama, nebudu lhát, ty koko, kolik jich tu je, že bych měl třeba ani jeden. No já neumíš bridge mine, kamo, 11 diamantů, hej, tak víš kolik věcí si s tou udělám moc ne, o, emeraldy, počkej, co z nich padá, to ani nevím. Emeraldu padají asi XP, že jenom, téměř jeden level, no, ty koko, to se tež bude hodit na enchant potom. Já vytěžím jen kvůli těm levelům, jinak z nich nic nepadá. Ale je to worth. Diamanty. Hlína. Jo, hlínu tu mám taky.
Akorátže mi ta hlína otravuje. Proč tu mám hlínu? Však jsem v podzemí. Kde se v podzemí bere hlína? To nedává smysl. Cváně, lidi, prostě dejte like, pokud si myslíte, že hlína je úplně zbytečná v Minecraftu, fakt zanechejte tam ten like a pokud tam k tomu dáte, tak ještě budete mít štěstí a najdete takhle 3 diamanty, možná jich ještě víc, jak já právě teď, jo, přesně tak, hoďte tam ten like. Ty kokos, já jsem se prokopal prostě do nějaké místnosti, WTF? Nějaká skrytá místnosti, ne, prostě, já našel jeskyni, nice, zlato, diamanty! Zlato a diamanty, jo, to jsem přesně chtěl, ale já už mám jenom minutu na teleport, takže musím toho vytěžit, stihnout co nejrychleji, kámo, tak to je jenom zlatý důl, doslova. Diamanty, ne, já jsem to nestihl vytěžit, a na stoporto, ok. Tak jo, teď je momentálně ta fáze, kdy budeme craftit, takže já bych asi začal tím, že se vycraftím diamond chestplate. Vycraftím si diamond match, si vycraftím. Dále si vycraftím kalhoty a z těch dvou, nevím, co si vycraftím. To bych mohl vycraftit enchant, jenže já nemám obsidian, jak se to říká, ale potřebuji ještě jabka a z těch jablek si pak udělám zlaté jabka. Přesně tak, to je ono, to je to slovo. Koukám, že borci tady mají i enchant a mají tady k tomu i to, mají tady k tomu knížky, tak to je paráda, hele, já si už nasadím toto, protože už začíná PvPčko. Dělám si zlaté jablka, co nejvíc mi jich půjde udělat. A já budu moci mít 3 zlaté jablka, jenže mi chybí ještě na to jedno jablko. Tak, ok. Myslím si, že to je jakoby slušný, je to slušný, bych řekl, tak ho sním hnedka. To už by mělo přidat full hápka. A pak si jdu teďka hnedka udělat ještě jedno. Jo, jedno srdíčko, no, mi chybí, to asi kvůli tomu další jablko už jíst nebudu, to se nechám až na potom. Nube, co to tak zhruba děláš? No, já si stavím dům, aby mě nikdo nezabil, já se bojím totiž. Já, dveře si tam dáš? Já si zastavím hlínou. Jo tak, tak to jo. Tak, já si ještě dodělám armor, to znamená, že si udělám helmu a udělám si boty. Tak, to je vončo, tak a jaký krásný jsem, bych řekl. Tak, teďka si jdu enchantovat meč. Dám si tam lapy za zuly a dám si tam meč. Sharpness 3, ty kokos, tak to by bylo fakt lid, hej, mít Sharpness 3. Ale jako Fire Aspect, tyž nezní špatně jako Fire Aspect, Mě na to chybí jeden level, kámo, mě na to chybí jeden level. OK, tak jo, já si asi jako první oenchantuju chestplate teda, když nakonec ne teda meč, ale na něho si dám, to jsou samé unbreaking, hej, kámo, k čemu to je? A tak to kašlu, tak asi ten meč, Sharpness 3. Sharpness 3 za level 2. Já mám Sharpness 3 na meči, kámo. Tak tohle je hodně hype, bych řekl. To je mega hype. Protection 3, kámo. Ti drbe na hlavu. Tak kámo. Já mám na meči Sharpness 2, Unbreaking 2 a Knockback 1. Super nube, fakt super. To je dobrý, to je hodně dobrý nube. Teda není to dobrý, ale je to fuk. Hej. Nube, ty používáš Ironový chestplate, hej, noob se, ono má se zlepšil jako v Minecraftu. Já jsem se díval na tvoje video a dozvěděl jsem, že to je dobré. Je tak, no, já jsem UHCčko točil jenom jednou předtím a to bylo přímo, že jak nehrát UHC run Minecraftu, tak to máte něco podobného toto, jo. Přímo, že jak nehrát UHC run Minecraftu. Nube, jaký ty máš vztah třeba ke zvířatům? Já nevím, já tak asi králíky a já si pamatuju, jako mám rád docela tak nějak všechno a hlavně mám rád ovce. Já jsem jednou, jsem byl venku u dědy a já si pamatuju z toho, že jsem strčil Weigel ovci do zadku. Počkej, cože? Já jsem strčil Weigel. Ne, ovci do zadku. Co to mluvíš? Ne, nube, to vůbec neříkej, to je týrání zvířat, nube. Já nevím, já jsem na to nevěděl. No, hej, nube, fakt jdi se zabít, fakt zabij se. Jinak shoutout track teamkům ve videu snad to potáhá, jako protože já jsem úplně špatný a noob ještě úplně noobusky, takže shoutouty si to potáhají, vypadá, že to celkem umí ten UHC run. Takže fakt shoutout, hele, to jsou ovce, ale. Hej, nube, kde seš? No já nevím, já jsem tam, kde jsme Volkámo, oni vypli tady, oni nome vypli týpka tady. Ale úplně ono hned sundal prostě.
Týpek, animáci, animáci, animáci. Já se bojím. Tak já se jdu radši najíst. Ojoj, ojoj. Umři, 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 týpku, umři, umři. Ne, on mi zabil. On mi zabil, ne. Ok lidi, tohle by bylo pro toto video všechno, pokud se vám tady tohleto video líbilo, tak zkuste na tomto videu zanechat aspoň 500 lajků a já natočím další Noob versus Pro. Určitě mi hoďte odběr, zapněte si zvoneček a taky mi začněte sledovat na mojem Instagramu, nickname tam mám sem Dalo, Instagram můžete teďka vidět vpravo nahoře, hoďte mi tam follow a budete vidět o každém videu jako první, fakt se to vyplatí mi sledovat. OK, já doufám, že se vám teda toto video líbilo, mějte se krásně a zatím čus.